Čauky mělky nezarovigy, vítám vás u Betury Ant 3 Bitva bohů a minule se nám podařilo bobalomutit hasiče, předpověděli jsme falešný další požár, ty tím pádem pak zmizeli a my jsme hezky na tom mojich velbloudu se mohli vydat do Luxoru. Jenomže tam nás hned v zápětí někdo přepad. No a teď bychom měli kompletně fakticky vyspovídat kuchaře. Já to mám nějak potichu, ale my z toho nemůžu, prostě. Pak bychom museli kompletně vylézt z té hry a... A všechno znovu, to trvá hrozně dlouho. Jo, a měl bych získat taky od něj pekáč. Takže zkusím zmáčknout všechno, co půjde. Nebudu prostě sekrat. Jo. Jo, co tu pečete? Voní to absolutně delikátně. Sušenky. To se zajímavě. Mohu je vidět? Co potom máme? Aha jo, vykrajovátko na sušenky. Já si právě myslím, že už jsem jako to, co jsem získat měla, právě získala. Tak to možná nebude pekáč. No tak tady mám to vykrajovátko, tak co mi tady píšete? Forma na pečen. Jenomže to není forma na pečen tohle co. Ale... Vykrajovátko. Ale zase, je to ono, nic jiného tady získat nemáme. No, a teďko máme teprve do té ulice, jak jsme tam byli předtím. Jak jsem to zmátla, jak jsem místo dvorku lezla někam úplně jinam. Automat pro velbloudy nechám bejt, ať už je kde chce, stejně peníze nemám. No, číslo magazínu velbloudů přítel to už mám. No. A měla bych tam taky najít čas nějaký píšťalky. Jo, vstupte do přepravní společnosti, kterou vede Asův starý známý. Což je, jasně, starý známý Ruda Moře. S tím už jsme kecali, takže to máme taky zase odbitý. A měli bychom zase vzít další číslo toho magazínu. Já vím, vy vidíte prd, ale je tam magazín velbloudův přítel. Prostě se mi to tam zkrátka nevejde. Toto nemůže být tady po straně, nebo já nevím, nebo někde jinde prostě. No zase tady je zamčeno, to už víme. No, tady je to další číslo. To si máme taky zase přečíst. Hele, tady je ta píšťalka. No, já vím, že to nefunguje. To byla zase jenom zkouška, když jsem se chtěla šoupnout, ale nechtěla jsem číst zase.
Jo, část píšťalky to mám. Jo, a máme sehnat zakázku pro Rudu moře. Jo. Takže Ruda moře chce prostě nějakou zásilku, ne zasilku, zakázku, aby se prostě zbavil tý svý ženský, které ho přivádí k šílenství. Jo, zeptat se na všechny možnosti, vzít si to číslo, jo, to mám. No, to jsem četla, jasně. Já mám sníst třešeň. No tak super, teď mi ta třešeň aspoň k něčemu bude. A to jako nemůžu sníst hned, to musím jako fakticky před ten palác. No asi ne, asi je jedno, jestli půjdu dřív před palác, nebo sním dřív tu třešeň. To vyjde úplně na stejno potom ve finále. A jako říkám, krapec jsem se zděsila, když jsem zjistila, že je to jako celkem dlouhý. Klid, netrvá to 20 hodin. To prostě netrvá 20 hodin, to trvá tak 5 maximálka. Kde pa jsem? Jo, jsem u fontány, takže s ním třeši. No. Tady je ta pecka. Takže pit je pecka. No tak další nový slovo jsem zjistila. Odznak požárníka. No, proto taky. Na to máš písknout. Nic se tu stále chybí. Určitě, určitě tam dám tu formu na to cukroví, určitě. No, zkusím. Jasně. Jedna část píšťalky stále chybí, takže s tím nemůžu nic moc udělat. What? Tady je napsáno zase tohle. Tuto pecku pak vložte do jedné části píšťalky, kterou následně spojte s druhou a získáte kompletní píšťalku. No jo, ale já tu druhou části píšťalky nemám, já mám jenom jednu. Já si myslím, že musím někde tam být v té společnosti. Že tady jakože není jakože moc kam jít a co moc kde dělat. Jako upřímně, tu ty typy hry to není zrovna dvakrát pro mě. Já to jenom hraju, protože už přece dělal jsem první díly, tak jako... Proč bych neudělal i ten třetí, ne? Takže by si mi tu píšelku dal ty? No, Rudý moře. No to jsem zase já. Rychle, potřebuji odsud vypadnout. No tak to ne, jakože. A tady je! To by to čuchal. Tak jo, padám, za chvíli tě snad helpnu s tou ženskou za tu cenu. To je jako v druhém díle, prej, ticho, někteří z nás musí ráno do práce. Jo, jak tam dělal ten Osiris ten nějaký svůj rituál a pak ta ženská. Prej, nemůžete se stěšit, někteří z nás musí ráno do práce a pak sklapni. Nebo já nevím, co už tam bylo, ale bylo to celkem dost komický. No.
Jo, použijte píšťalku, když stojíte u velbloda, ten se okamžitě napije a asi mu sebere jeho oznak požárníka. Jo. Asi bych si měl stoupnout blíž. No, stojím přímo u něj, pískám. No, a teď máme přesně ten krám, odznak. Jo, a tanečnice to je na tom nádvoří toho chrámu. Já jsem si říkal, kdože to je. Jo, je to ten nádhera, nevím proč, ale prostě říkám, má to prostě své kouzlo. Jako, říkám si, že Němci jako vedle nestřelili s tím kůra, fakt že ne. Madam? Co pro madam? Jako, cože tady mám vlastně dělat? Jo, Miss Chippy. Tady uslyšíte tanečnice, jak mluví se strážem. Promluvte si se strážem, který se zmíní o jeho technicky pokročilé zbroj. Pak vyspovídejte tanečnici a dozvíte se o její kočce. Aha. Kočka je Miss Chippy, která zůstala na stromě a nemůže ji dostat dolů, a to ani za pomocí hračky, kterou už ale ztratila. Pá, tak to je dobrý, no. Takže mám prostě s těma dvouma kecat. Ale já... Předtím, než se představím. Dobrý pro svou rodinu. Ale já se musím mluvit. Do prkínka, hej! No, doufejme, že jako... Dobrý. No jako to fakt zvídám, to teďko jsem vzal jako hodně rychle. Já už myslím, že jako... Že to tam zpátky prostě neveze, že tam bude jenom černo. Tak to pozor. No co? Drž hubu. Co? To mělo být jako ono? Asi jo, no. Tak to bylo všechno. Jenom jsem se díval, proč to tam bylo zase v tom návodu tak rozepsaný a nakonec jako nic z toho. Hello. Oh, you two are busy, vy máte práci. Zdravím, máte jako problémy? Máte nějaké problémy? Problems? Ano, moje kočka uvízla na stromě. Co, to? Já jsem nečekal, jak ta ženská vypadá zase. Jo, sedí tam už od rána na tom stromě. Ježišmarja. No tak dobře, jako ale... Teď vidím, jaká je to gorila fakticky. Nebudeme se ptát tak hloupě, jo, protože víme, že je to kočka. Jo, a tady je zase. Myslím si, že mám svých vlastních problémů dost, to ne. No, tak jo. Moje kočka, no samozřejmě, to jsem tušila. Nezní to draže. Draže je to prostě nějaká drahá kočka. Jasně, já vyšpala ti na ten blbej strom u tvého baráku už od rána, jasně. Bojí se výšek, tak proto leze nahoru, dobrý. A jasně, you're lucky. Máte štěstí. Už dlouhou dobu zachraňuju kočky, tak zkusíme. Vážně? A nějak takhle. No jasně, tak počkat, co? Neměla nám něco dát. To já zase nevím v tu chvíli. Jo, nějaký důkaz. Použijte proto formič.
Kuna noviny, abyste získali asi v portréte. A jo, už chápu, chápu. Tady je formička, tady jsou ty noviny. Tak a je to portrét, no jasně. Jo, ten ho mám dát na odznak. Počkat, co? Tak znova zase, pomalu, pomalu. Použijte proto formičku na noviny, abyste získali Asilův portrét, který následně použijte na odznak hasiče a výsledky odznak, asi výsledný odkaz ukažte tanečnici. A to už jsem udělala zase blb. Mně to nějak nedošlo. No, prosím. Tady, koukni na to. Což, já tady se hasiš? Ty jo, tady je zahradní klíč. No jasně, teď to dělají hasiči, zachraňují kočky, ne? Tak jako super. To je nějaký kočičí klíč, nebo či co? Asi jo. Ha, kasino, wow, kasino, no tak super. Jo, takže teď už můžu, takže tu branku s těma sochama. Já už jsem se chtěla hrnout do kasína. Ale vzhledem tomu, že mám návod, tak to neudělám. Ale jako, kdybych ten návod neměla prostě hrát na sofu, tak bych tam asi šla, protože říkám otevřeno, mám tam přístup, tak jako, proč tam nejít. Jako nevím, jak vím, mě už se to začíná jako nějak víc zamluvat, jako že nějak krapet víc rozjíždě. No já si někdy tak jako přes sebou přemýšlím, jaká by byla jakože verze, kdyby to ten Ankh, všechny ty tři díly, nebyly v tuté grafice, a fakt jako v nějaký remasterovaný, fakt jako real grafice, s fakt s totálně skvělou motion capture a těma druhýma, jak se tomu říká, jo, facial animation, ten si věci. Hračka. Tu asi máme si brát, že? Mám míč, ale co s ním? Jo, na schodech vezměte míček a běžte doleva ke stromu. Prohlédněte si levé kolo kotouče, které byste mohli trochu vylepšit. Ve spodní části kmene stromu si zase všimnete na řeznuté části. Ze zahrady také bohužel nevede žádná cesta na farmu krokodýlu. Jděte nyní zpět k fontáně, kde hodíte míček do slunečních hodin. Aby se urazila, následně zvedněte. No, já si to tady jenom na to kouknu a pak běžím zase zpátky. I když jako to volejzání je celkem na nervy lezoucí. Je! To jsem netušil, že tady uděláme takovou krvinku s kolotočem. Jo, nějaký vtip na tom bude, evidentně, ne? Já říkám, když si člověk nějak tak vzpomene zpátky, nějaký vtipný scénky a dialogy tam jsou. Jako mohla jsem si to koupit česky, ale to bylo nějak v době, kdy prostě... No, jak to říct? Že mi to bylo prostě nějak jedno a že jsem pak jako o to ztratila zájem. Možná Shalom. Do slunečních hodin. A kde jsou tady sluneční hodiny? No tady jenom...
pouliční světlo. Počkej, tady možná. Zase voda. Musím to zkusit jinak, ale my možná víme jak. Oh! Super, trefa, takže jo. Ty, proč to? Tady musí být tak podělaně žlutý všechno. Jo, sem to spadlo. Jep. Ty, já tam zase... Tady je to tak hrozný, ale... Tak jako... Já tam nemůžu pořádně najet. Já vím, že není čas na odpočinek, ale já tady vůbec na to nemůžu najet. To sakra, ale... No! No. Jako lidi, ale kurňa. Tyjo, to je fakt situace teďko. Ono to tam spadlo a já to vůbec nevidím. No, dobrý. Tyjo, to byl porod, než jsem na to vůbec najela pořádně. Tak jo, huj. To byla fuška s tím. S těma slunečíma hodinama. No. Teď se zpátky na kolotoč. Teď je furt cikcak, furt sema tam lezu jak, tak jak blbá už. To bylo jako v prvním díle, tam jsme pořád lezli z pouště. Do Káhyry, z oázy do Káhyry a tak ne, prostě pořád dokola. Poušť, Káhyra, oáza, Káhyra, poušť, tohle jsou furt dokola. No. Prosím. Je to svatební kolotoč. Merry go round. Žebej. Zase hele. No sedí to, ale snad se na tom zase nemáme projet. Jo, zkrásíme strom. Na kterém vysí ta kočka. A vytvoříme taky vstup do krokodýlí farmy. No tady je ta kočka. Nob kočka dokonce. What? Aha. Já mám tam pískla. Hoho. Zkoukneme, uvidíme. Je. Žabej. Já to teda zkusím, jestli to půjde. Kočku do sítě, ale jsem ještě neviděla chytat v životě. A ono to nesvěte, dím se. Jako říkám, v reálu si to fakt jako nedovedu přece, že bych chytala kočku do sítě. To přece není ryba. Jasně. No. Jo. Takže vrátíme kočku a dostaneme ten herní žeton, který se určitě hodí, kde je v kasínu, ne? Že to jsem na to kasínu zvědavá. Protože jako já moc obrázku z toho neviděla, já prostě pak viděla jenom ten Luxor a dal tam fakt jako, že pak už nic moc nebylo. Takže jako, teď to fakt bude premiéra. To teďka jsem jako, že nějak tak ještě věděla, jak to tady celý vypadá, ale teďko jako fakt... Jsem zvědavá, jak to tady celý bude vypadat. A už budeme ve čtvrté kapitole. No tak jako...
No to utíká zase celkem rychle, když už se podíváme zpět, nějaký kus zase máme za sebou. No hele, nesekej se mi. Tak, a čum na drát. Přímo k nohám, co? Se ne, že i ta kočka skočí do náruče. Sázka po milion. Kde ta kočka jakože je? Prohraj to vcel, jasně. Neboj se, já si jim gamblovat nebudu. Tak jo, mám žeton. A jej, jo, vpravo do prodejního automatu mám dát ten žeton. Jenomže já jsem si u té fontány jakože žádnýho automatu nevšimla. Jo, a sama se nebudu tát za to, když říkám prostě někdy jakože. Tak vpravo, že by to byl tenhle ten krám? Jo, je to ono. Jo, říkám, mě to prostě ze začátku ta hra vůbec nebavila. Vůbec mi nešla, jsem si říkala, jo, ono se to tady bude prostě bálit na tom Steamu a nikdy si to snad ani nezahraju. A nakonec k tomu došlo. Získáte žvíkačku pro velbolny, se kterou běžte skrz zahradu na krokodýlí farmu a použijete tady žvíkačku na malého krokodýla zase zpátky. No tak nevím, jestli do toho kasína ještě dojdeme, jestli to nebude spíš až zítra. Asi možná nakonec jo, když tady furt lezeme sem a tam jako blbý. Žvejkačka? Ne krokodýla? Zase takový věci, které by člověka v reálu nenapadly prostě. Tak jo, až pojete do zoologický, víte, že máte krmit krokodýly, žvejkačkou, představte si to. Baby krokodýl, to je ještě mimino. Jup. Aha. Ten nás nemůže kousnout. A jo, takže mám krokodýl. Jej, chudák malý krokodýlek, my ho musíme předhodit kuchaři, ach jo. Prej možná vám malí krokodýlci a želvičky mohou připadat rostmile, prej, ale vyrostou, tak pozor na to. Říkám, teď je to fakticky zase opět závod s časem, že si tu kapitolu dokončíme nebo ne. Určitě jo, když ty rozhovory fakt odflákávám, kdybych to fakticky měl jakože poctivě dělat. Dělat se ještě s překladem, nebo dokonce hůř s tím horším typem překladu. Psát tam pak ty titulky, no tak to bychom byli ještě bůh ví kde. Mon Dieu, to je nějaký Francouz. Aha, takže si nemyslel skutečně vážně. Takže jsou to okurky, takže se tomu jenom říká krokodýle, jasně. Ty si asi já pevně zblbnul, tady člověk neví, čemu má věřit. A co to je? Jo, to jsou ty nosy, nevím už čeho. Jo, došlo k menšímu nedorozumění, to nám došlo. Jo, vydřih nosů. Jo, to je ta zásilka. Tak rychle za rudou mořem. Tak jo. To si myslím, že je komická postava ruda moře celkem, jak jsme ho tam zlili prostě. No jo, zlatý první díl, klasika už. Já bych řekl, že celkově je tuto hra taková klasika už.
a já už nemám moc času, takže nazar a uvidíme se zase příště a tentokrát v kasínu, do kasína konečně zavíjeme.